Jo, počkej. Zdar. Počkej, ti možná něco. Já taky. Telefon, je to nějaká počítačová. Jaký máš telefon? Tak 603, 555, 650. Jo, dobrý, nevím vůbec nic. Hotovo. Vyhledal. Počkej, něco to dělá. Hej, prcku, jak jsi polštář? Co ty? Chci se podlávat, co ty o to? Co ty si o tom myslíš? Ne. Neletí ti něco? Nevím, něco to dělá. Jo, výborný. Už to přešlo? Ne. Právě ti posláme SMS-ku. Můj. Já jsem říkal, ale to umí vytvořit e-mail SMS-ku. Nenahráváš to, že? Ne. No to víš, že jo. Ona to nahrává. Hej, a mi se mi došlo Lukáši, pak předoval. Jo, to z něj poslal jenom polohu, vole. Já ještě k tomu SMS-ku mám. Ne, ne. Hej, ale myslím, že se mi to trošičku seklo. Myslím, že se to totálně zahajilo. Přidám. No, prcku. Kuby pořádně zabez. Jo. Jo, rozbil si styčinku, co? Zkus tridoj na pupík. No, to ti teďka dobře radíte. Ej, něco to prostě je úplně, vole, už jsem tam psal dva reporty. První, že mi nešla opravit licence. Pak jsem psal... Hele, pozor, dívej, jo. Teď jsem na tebe klikl, vybrat akci a už tu mám jet autem pěšky cestovat přes. Jo, protože jsi měla přiřadil tenisu, že, pozici. No to nevím, to asi jo, já nevím. Ty jo. No to prosím teďka. Jo, straně tě myslím. Ne, tady odstranit přiřazenou pozici, no. Ukázat na mapě. Tak kupuj, už je to hotové, že? Jo, jsi u tenisu přerov, no, to je špatný.